A pozor, je to vyvýšené. Musí si to přeložit, ale to je celé to. Překročit nohu půl metru do vzduchu. Výborně. A pozor, tady vám padly jedny klíče. Rovně počáře a jsou tam někde vaše klíče spadný. No. Tady no, tam jsou, no. Tati, děláš. Pojďte si k nám, podívat, pojďte se posadit do sedačky. Hele, ale já víte, že uděláte, že slečna Veronika by nám tomu mohla něco říct. Slyšel jsem, že je velice dobrý jedečník. Teda četl jsem to, pardon. No to víte, tady se neutají nic. Tady už párkrát vystupovala a bylo to hezky výborné. Tam vzadu, jak stojí trolejbus číslo 553 s číslem 56 za okýnkem, si můžete vyzkoušet, jaký to je, když pojedete takhle trolejbusem jako řidič a ty smetáky vám spadnou dolů. Takže si můžete vyzkoušet, jaký to je potom následně ty smetáky zase nahodit zpátky jak trolej. Já mám docela zajímavý nápad, můžeme se tady dostat nějakého řidiče trolejbusu na půl brýle a tím bychom tráma nasadit. Ne, já jsem tady musel původně říct, než aby se mnou zavolal a projel se tady kolem, ale... V tom případě pak mám to někam na loku. Ale bylo by to docela zajímavý. Kolik žontíků to bylo? Vidět profesionála s těmihlema věci nasazuje ty kradla nahoru. No pozor. No a já vám právě předtím, že mě ukážu na svůj balónek s Aliem.
pokud vidíte, jak se dělají hlasy Mickey Mouse, tak stačí se nadechnout z toho balonku. Ale nechce to potom si písknout. Vždycky ono těch to zůstane. Ale dostala by to podlok. Zeptáme se tady dětí. Máte rádi Mickey Mouse? Na to jsem tam hodil nějaký mervídek. Ten si brýle a si ho seber. Sprejle má. Sprejle má a seber ten mervídek. Na samozřejmě pozvánka na simulaci nárazu anebo na simulaci. Žluté vestičky, reflexní vestičky. Pořádně upnout bezpečnostní pásy, protože šlupka to bude docela zajímavá. No to teda bude. Bych to čekoval zhruba, když se to jde na půl hodiny. Ne, že by vážili jeden na půl hodiny, ale budou vážit. Budou vážit. Budou vážit. Dobře, já to že když se jmenuje Solar. Já vím, no. A říkal si jim, že to kradou, jo. Proto to vyndali. A tamhle vzadu ten autobus, musí tam je trolejbus, tak má budovky. Ne, kvapku, vidíš, že to nevejde.
na mě. Hej, Kubo, na 11.120 ty musí, na 11. No já vím, že opět 800 rychlosti, není všichni opět se zahrátí, jo? Dvojkou. Ne. To ale divný, veď, tak to jsou dvě tři vedle sebe. Pasíka vede očkovou, ale mají kým očkovou. Jo. Thank you.